Co říct, že vadí a co? Já myslím, že můžeme. No. Jakoby dnes jste byl spokojenější s tím výkonem týmu a s tím nasazením? A spokojenější asi určitě ne, tak Kometa má tři body, ale myslím si, že ten herní projekt se trošku zlepšil. Bohužel vždycky jsme dotáhli na ten jeden gol, tak Kometa nám utekla o ty dva. Po individuálních chybách, co jsme se udělali, co jsme dělali v posledních zápasech, bohužel. Ale ten herní projekt si myslím, že byl lepší. No. Bylo tam vidět větší nasazení, větší bruslení a ta touha potom dát ty góly. Už jste to nakousl, individuální chyby, co dalšího podle vás nefunguje? Nevím, co nefunguje. Pořád musíme dělat ty jednoduché věci, to, co si tam řekneme, a to jediný je klíč k tomu získat tři body. Jak vnímáte teď tu situaci, ve které jste, protože Zlín vybojoval dnes další tři body, takže se vám opět vzdálil? Musíme do konce té základní části hrvát sebou každý ty tři body, věřit to, že oni tam klopítnou a máme ještě pořád šanci teoretickou i reálnou prostě získat tu desítku, urvat to tam a čtyři zápasy, 12 bodů ve hře a děláme pro to všechno. Vy nejste typ, který mlčel, jste velmi zkušený hráč, snažíte se nějak působit v kabině? No asi teď je to asi hodně těžký tam něco říkat, spíš pomoc, snažit se pomoct těm klukům na ledě a říkáme, teď musíme hrát strašně jednoduše, OK, to, co na nás hrajou ostatní týmy, to, co třeba hrá Hradec, jednoduše přecházet k ním a rvát se tam o to, takže ono nějaký řeči, to je teď asi hodně, není to na místě. Dokázali Brno zatlačit, ale těch chyb, takových laciných je tam strašně moc. Bohužel jich je, no, a pořád se nám nesnaží to eliminovat z těch zápasů. Budeme na tom pořád pracovat a to je jediná cesta ven, no, eliminovat ty individuální chyby a to je jediná cesta k tomu, jak získat tři body. Jak ty to prožíváš teď, protože vlastně seš i místní, takže určitě znáš některý ty fanoušky, jak to prožívají. Spousta jich je docela otrávených, už dneska ani nepřišli, ta návštěva 3000. No, bohužel, tak já jsem jim tady v tom nedivím. Vlastně po tom, co jsme převedli ty poslední dva zápasy, jak doma, tak v Hradci, kdy jsme si vlastně během prvních 10 minut zápasu nechali ten zápas ujet, kdy jsme tam šli nekoncentrovaný, tak asi na to mají právo. Není to pro mě jednoduchý, tím, že se mi tady otáď, tak to víte, že mi to sere. Jsi vlastně místní, to znamená, že určitě v tom malém městě tady potkáš lidi, že to s nimi třeba probíráš? Ne, to ne. Nemá ani cenu probírat. Říkám, oni si na to udělají názor svůj. Jenom kolikrát mě mrzí, slyším některé názory, ale to bohužel neovlivníme a snažíme se tam v té kabině prostě fakt udělat maximum, když to chvilkama nebo některý zápasy vypadá, že možná se, že je to i odezdaný, ale to strčím ruku do vohně za každého z nás v té kabině. Samozřejmě probírá se taky to, že v poslední době, že to nefunguje s trenérem. To nevím, kde se to probírá. To jsou asi na spekulace. Jsou to spekulace. Takže to nebudeš nějak komentovat. Já to nebudu rozvíjet a od toho je tady asi vedení nebo toho. No, říkám, jsou to asi spekulace, jestli to lidi se o tom baví nebo podobně, ale já k tomu nic nemám.